Dneska se společně koukneme na epickou nerf bitvu v reálném životě, na moři, na obří prolízačce. Dejte like, dejte odběr a jdeme se koukat, protože tohle bude fakt šílený. OK, prvně má tady malý pistolky, piraně. Headshot, OK. Tohle bych si chtěl taky zkusit, vypadá zatím hodně dobře. OK, jemu se ta zbraň po každém zabití vymění na další level, buď to na lepší, ale někdy na horší. A tady má deagle. Oh, můj bože, má deagla. Fialovýho deagla. Ale to musí hrozně klouzat. Vemte si, že je to z gumy a je to prostě mokrý, takže tam musí být celkem trošku těžký udržet balans. Ale on to zvládá docela dobře. O, pozor, jde z boku, kámo. Jde z boku. Ten mu tady dává dobře zabrat. Ohre, hodně do... OK, teď má Fortnite zbraň. Tak ta bude dobrá, ta bude dobrá, myslím, že to zvládne. Díky téhle zbraně se dostane na 100% dál. Ale teď se dostal někam pod vodu, kámo. Dokážeš vylézt ven? Jo, dá se vylézt ven. Už jsem se bál, že třeba vypadnu, když spadl do vody. Oh, teď máš shotgunu. OK, tak to chci vidět. To chci vidět. Nebo to není shotguna? Barakuda, OK. Neví. Ona vůbec nevěděla, že už tam jde. To musela být překvapená. Hydra, teď má hydru. OK, ta střílí na pěknou dálku, to je hodně silná zbraň. Zastřelil ho nebo ne? Teď nevím, jestli to přežil nebo jestli chtěl utéct. Nevím. Tohle je taková strašně akční hra. O, da, běží další. Dobře ho sejmu. Ne, on to přežil. Kámo, Krise, pořád žije ten dole. Dobrý, to se. Ne, oni ho zastřelili, lidi. Jak to? Teď jde na řadu Mike. To je ten, co ho zabil. O, ono zabil takhle zezadu, celkem srabácky. Já jsem si myslel, že ho zabil předtím, jak spadl do té vody, ale on to asi přežil. On vyskočil, ale přežil to. Takže jde na to znova. Teď začíná už s hydrou. No tak to jsem zvědavej. Ta hydra je hodně dobrá, takže by to neměl být problém. On uklouzl. Já jsem říkal, že to klouže, no. Teď má nějaký SMGčko. Shotwave, OK, ten neuteče, ten dostane, než uteče. OK, tak ten dostal dobře. Zase uklouzl, jim došli náboje, musí rychle nabít, než ho zastřelí. Stihne to? Stihl to, OK, já jsem se bál, že to nestihne. Protože kdyby to nestihl, tak by asi zabili, protože oni měli high ground. Dokáže to vylézt, to musí hrozně klouzat, když je na tom voda. Ajaj, střílí z high groundu. Dobrý, sejmul ho, nebo pořád žije, ne, kámo, nice, má ho, teď už ho má, nice, dokázal to, a jde dál. Teď má, můj bože, má RPGčko, to ne, tak tohle bude mega silný, Fortnite RPG, můj bože, Nerf RPG, koukejte se, jak to střílí silně, tak to je masakr, zombinátor. To je nějaká sniperka, to má i scope, takže to dokáže střílet na větší dálku, dokáže si přesně zaměřit třeba na hlavu, takže nemusíte vody vystřílet tolik a zabije rychlej. To vypadá strašně epicky, a tohle nějaká loď, to se hýbe! Co to má? Fast fill? To se bude rychle nabíjet. Jak neví! On měl zrovna RPGčko, takže ten byl asi sejmul rychle. Dual ambush launcher? Co je tohleto za zbraň, lidi? Co je tohleto za zbraň? To je taková rychlá zbraň strašně, jenom na jednom použití, ten jeden výstřel. Ono mi snul! A tohle se dá naštěstí rychle nabít. Dá ho? Ne, on umřel, on to nedal. Ono dvakrát misnul, dvě takhle důležitý střely, on to prostě misnul, lidi. Jako ten se dobře vyhnul. Teď, tenhle moment se úplně dobře vyhnul a obskočil ho a dobře ho sejmul. Tohle byla hodně dobrá, hodně dobře to zahrál. OK, teď začíná tady. Musí skočit do vody. Takovej skok z výšky. Tak jsem zvědavý, jakoby, jestli to touhle zbraní zvládne, ona je dost slabá. A taky skočil do vody, teď bude přestřelka ve vodě, lidi. Přestřelka ve vodě, rychle než odjede, kámo, rychle než odplave pryč. O ne, oni mají high ground, ale on je schovaný ve vodě, takže o něm možná neví zase tolik. Takže není moc vidět, takže těžší ho zasáhnout. A tam jdu dva po sobě. Tak teď mu dal dobrou, celý zásobník mu dal. To je granát, to je vodní granát, lidi. Ne, a naštěstí to přežil, on mu vzal život, ale přežil to. Sejmul. Ten granát tak vybouchnul v té vodě, to bylo krutý. A co je tady tohle? OK, to je X-bow, má bow prostě, on má kuši, to je kuše, vodní kuše, lidi.
Tak to jsem zvědavý, jak tohle bude střílet, to si nedokážu vůbec představit. Podle mě dost rychle a přesně. O, to střílí strašně rychle. To střílí extrémně rychle. Sejmu ho nebo ne? Dal ho nebo ne? To strašně skáče! Co to je za povrch? To je nějak, to je úplně těžký stejně na tom udržet. A ještě k tomu mířit. Ono zabil někdo ze zadu. Ne, on skočil do vody. To byl skok do vody. Nebo ono někdo zabil ze zadu. Teď nevím, co se stalo, lidi. Teď vůbec nevím, co se stalo. 3, 2, 1. OK, jak to bylo? Oni skočili dva na ten balón a to zhodilo do vody a on jak dopadl z výšky, tak se utopil. Tak tohle je šílený. Tady je mega těžký přežít tady na téhle dráze, lidi. To je prostě, to je úplně jiný level než všechny jiný nerv bitvy, jo, tohle je, OK, tady to je strašně nestabilní, ještě to mokrý, prostě na tomhle se udržet, a zase spadl do vody, a teď naštěstí to přežil, protože to čekal, a měl čas, oh ne, teď dostal headshot, ale přežil to, pozor, jo, střílí to dost rychle, tak ten mu dal dobře, ale další tam běží, Typhon Thunder, oh, tohle vypadá dost dobře, to střílí 3 naraz, tak to už musí dát. Ten Typhon Thunder je strašně silný, to střílí 3 naraz, lidi. To musí dát. Ten mu nedokáže utéct, když má ten Typhon Thunder, ten ho dá. O, z posledních sil. O, ještě že ho nezabil. To je tohle nějaký obušek? Tak to jsem zvědavý. To je dobrý jenom na blízko tady ten obušek, to není na dálku, takže nedokážu moc říct, jak to bude účinný, když je tady takhle na high ground ten druhý a on to musí vyběhnout, ale zase to bude podle mě dávat one shot, jakože jednou do něj bouchne a sundá ho to. Uvidíme. No už někoho doběhně a sejmil tady tím obuškem, kámo. tam už je někdo. Ne, on uklouzl v tenhle moment. A oni jdou na blízko, oba jdou na blízko. Oh, ten on dobře sejmul. Rychle vstávej, kámo, vstávej. Nebo on utíká pryč? On si vybral útok spíš. Nebo on utíká, nebo jde do útoku. Ajaj, ono to strašně klouže, teď to můžete vidět. Dá to nebo ne? Kámo, jsi low, utíkej, teď se otoč, teď ho sejmi ho ze skoku, otoč se a sejmi ho ze skoku, ne, co dělá, ono předběhnul, ne, teď má high ground ten druhej, oh no, ono trefil do těla, teď to vyblokoval, oh, teď to nedá, oh, jak úplně sotva uskočil, žije, musí rychle utéct, on běží za tebou, kámo, musíš to přelézt a rychle běž dál, vůbec se nezastavuj, musíš se vyregenerovat. Utíkej, kámo, lidi, on to nedá, nebo dá, já vůbec nevím, já se celkem bojím, že to nedá. Pozor, dobře to zablokoval, teď má výhodu, on leží, ne, druhý ze zadu. Ne, utopí se, nebo to zvládne, on furt žije, díky tady tomuhle dokáže líp plavat, takže aspoň přežil tady ten pád. Jak tohle dopadne, kdo z nich vyhraje, podle mě ten, ze kterého máme pohled z první osoby, rychle, běž za ním a sejmi ho ze zadu. Rychle a sejmi ho ze zadu, kámo. Dá to nebo ne. Oh, nice! Sejmul ho. Yes. On to vyhrál. Yes! Dobrá práce. Takže lidi, jestli to video bylo, tak vidíte na tačíku, like, klikněte na odběr. A jsme živě. Tak zatím, čus!